Uprostřed hlubokých lesů stál od pradávna tajemný hrádek. Lidé mu říkali Vlčí. 12 panen v něm zmizelo beze stopy. 13. ještě nic netušila. Byla to Maryška, chudobné děvče z hor. Vítám tě, Maryško, buď mým hostem, promluvila vlčíce z ryzího zlata. 12 komnat je pro tebe otevřeno. Jen tu poslední, 13. neotevírej. A Maryška pozvání přijala. Za týden už byla Maryška na Vlčím hrádku jako doma, ale 13. komnatu dosud neobjevila. Až jednou zaslechla podivný zpěv. Maryšce se zatajil dech. Jak bych vám pomohla, ubohá paní? Odejdi z hrádku a nikomu neříkej, že jsem tě o to prosila. Jen tak mě vysvobodíš. To je maličkost, paní. Odejdu, když si to přejete. A nikomu neřeknu ani slovíčko. Drž svůj slib, prosím, zašeptala ubožačka. Jinak tě potká osud těchto 12 dívek. Také slíbili, ale promluvili. Nebojte se, paní, řekla Maryška. Já nepromluvím.
Náhoda tomu chtěla, že v hlubokých lesích kolem Vlčího hrádku právě v tu dobu lovil princ. Dobré jítro, řekl Maryšce. Kdo jsi? Kde se tu bereš, Rozmarínko? Odkud jdeš? Na to se mě neptej, bránila se dívka. To ti nemohu a nesmím říct. Dala jsem slib. Když si dala svůj slib, tak nevadí. Dovol mi, abych tě pozval k sobě na zámek. Brzy na to byla svatba. Kdo je ta nevěsta, divili se všichni. Víla nebo čarodějka, že princi hlavu popletla. Strom života rozkvetl a do roka se Maryšce narodil chlapeček. To byla na zámku sláva. Jednou uprostřed noci, když všichni usnuli, přišla ta, kterou Maryška nečekala. Proč si opustila můj hrádek? Ozval se temný hlas vlčice. Na to se mě neptej, řekla Maryška. Jestli neodpovíš, vezmu ti chlapce, hrozila vlčice. Ale Maryška nepromluvila. Nešťastná Maryška byla sama se svým tajemstvím a princ jako by to věděl. Opět strom rozkvetl a do roka a do dne se jim narodilo děvčátko. Zatímco princ připíjel své dcerušce na zdraví, nechala se s ní Maryška zamknout do tajné komory. Proč jsi odešla z mého hrádku? Ozval se opět temný hlas vlčice. Neřeknu ti to, zvolala Maryška. A neber mi dítě, prosím tě.
Když lidé v království slyšeli, co se stalo, začali se bouřit. Upalte tu čarodějnici, žádali. Zadržte, umlčel je princ. Nepřestal Maryšku milovat a jí se narodil chlapec. Ten večer se v zámku na příchod vlčice pořádně připravili. Naposledy se tě ptám, ozval se do třetice temný hlas vlčice. Proč jsi odešla z mého hrádku? Máš poslední příležitost. Poslední příležitost. Dala jsem slib, řekla statečná Maryška. Nikdy ti to nepovím. Děkuju ti, Maryško, promluvila krásná paní. Co 12 panen nesvedlo, ty jsi jediná dokázala. Jsem kněžna, která se mnohým provinila a proto jsem byla zakleta do vlčího zlata. Počkej, zvolal princ. Kde jsou naše 2 děti? Stůj! A bylo na zámku radosti. Tu největší měla Maryška. Děti moje, vy jste vyrostli. Mnoho dnů se všichni radovali. A když si někdy Maryška s princem a dětmi vyjeli k vlčímu hrádku, už tam nikdy nestrašilo. A z vlčího hrádku zůstala jen pohádka.